nejcitovanějších výroků prezidenta Masaryka. Byl použitý v tolika různých i nepatřičných příležitostech a souvislostech, že už se skoro ani nedá vyslovit. Většinou se tím chce říct, že se nebojíme a teď, že ještě nemáme krást. Já to vidím naopak. V Občanské demokratické straně se už rozhodně nekrade, není ani co. Tak teď je potřeba se ještě nebát.